Nový merch na porty.store. Já moc té zadržky jako před tím mám zdrhat, jo. Čuju na mě, jak tu skáču. Vaří žalů v uchu? Zase jazyky, co to je? Kamaráde, nevěřím ani vole, měl to být poslední fight, ten pátý a vole, mám tady desátý. Dobrý, tak pojď, takže tady, tady, tady. Oh, dobrý, měl jsem pravdu, teď to bude podle mě. To bude doprava, ale ta hra to chce, aby jsme si to mysleli a půjdeme doleva. Takže já půjdu doleva, výborně, doprava, teď doleva si myslím. Teď zase doprava, podle mě. Ne, kámo! Doprava, rovně. Počkej, co? Moje paměť nepaměťuje. Sakra, a kudy teď? Kudy teď? Da, dobrý, dobrá práce, slečno. Velice vás cením, za to vám políbím koleno. A hele, učitelka ze školy. Kuchařka type beat. Cože? Vo, jak mě to skemlo. A venku padá déšť a divím se, že nesní. Dobrý, v pohodě. Tudy máme jít, aspoň teda doufám. Super. Vymanil jsem se z toho bludiště. Tak a jdeme pravděpodobně za nějakým bosem. Checkpoint, děkuji velice moc. Zase tyhle učitelky. Nebo to je týpek, to je možná týpek, kámo. To není kuchařka ani učitelka, to je prostě frajer nějaký. Ne, to bude asi borka. To je jedno, dobrý. Checkpoint, OK, dáme si nějaký checkpoint a jdeme prostě. Asi úplně jedno, kudy půjdeme, ne? No, je to úplně jedno. Sleduj mě, jak tady skáču. Čum, jak tady dovádím. Tak skvělý, děkujeme. Těch je tady teď docela hodně. Těch je, no jasně, že jich je tady hodně. Tohle nebude zas tak easy. My teď neunikáme, kámo, krásným mužům, ale krásným hencem ženám. Děkujeme. Co je to za challenge tohle? Tady prostě jenom skáču. Tak checkpoint. Proč se tomu furt divím, ale? Já nevím, proč se tomu furt divím. Jako kdybych od toho očekával něco víc, ježiš ne, tamhle se zase bude otáčet ten týpek. Čum, už ho vidím, jak se otáčí. Ale příjemná změna, že místo chlapů tady teď byly ženy. Tak pojď to. No, jak jsem s tomu. Oh! Já jsem ani nevěděl, že tady je. Tomu týpek nemá skin. Ne. Oh, porty, dobře ty se vyhejbáš tím mrštným jazykem. Tak pojď. Dobrý. Můžu to přeskočit? Dá se to nebo ne? Nevím, ale já běžím. Skáču. Vyhejbám se. Pojď. Yes, dal jsem to. Mě nikdo volizovat nebude. Co děláš? Jako vsadím se o co chceš, že za tímhle tím avatarem sedí nějaký 40letý týpek. Jdeme se zase vyhnout tady těm super věcem. Pak skvělý, kámo. Úžasný. Já se divím, že některý lidi říkají, že Roblox je sra, ale já se tomu vůbec nemám co divit, když potom natočím video, jako je tohle. Občas to, že to hraje hodně lidí, neznamená, že to je nutně dobrý. Jako nejhorší hobby, který jsem kdy hrál, asi jako popravdě musím říct. Kdyby jsem to takhle nerozdělil na dvě videa, tak bych to ani kámo nedohrál. Tak jdeme nahoru. Angry Smiley, to je rajče, ne? To není smiley. Dobrý, jdem nahoru zase. Nevím, proč mám checkpoint. Hned jako po checkpointu a zase znova to samý. Nenech, aby tě viděl. OK, v pohodě. Teď je to docela dlouhý ta dráha. Tak běžím, kámo. Běžím. To bylo ofous, to bylo hodně ofous. Kámo, úplně přesně to ale bylo. Ale pochopili jste, ne, že to je písnička ze Squid Game. Sorry, neznám text. Tak, další checkpoint po tady té dlouhé rovince. Ano, to potřebuji, přesně to chci. Tak a zase běžíme, kámo, nějakou dráhu. Wow, kámo, akční fail Michael Bay. Já nemůžu ani skipnout teď checkpoint. Jo, protože to je poslední checkpoint. OK, freedom, you did it. Stage 11, boss. Dobře, já doufám, že to bude poslední, kámo. Bude to holka nebo týpek? Je to týpek s nádorem na hlavě. Ano, tak jdeme na to, kámo. Jdeme po těch srdíčkách. Rychle. Znič to. Tak, výborně, dobrá práce. I tady to znič. Yes, dobře to dáváme, dobře. Nice. A ono tady pod náma. Ojojojo. Ne. Super, kámo. Chtěl jsem říct, že to pod náma asi bude mizet, ale jediný, kdo zmizel, jsem byl já. Tak, a další srdíčka, zničte ty srdíčka. Hej, on za chvilku chcípne ten boss. Dělej, let's go. Sejměte ho. Tamhle další. Já ho sejmu. Tak, dobrý. Ale tomu nic neubere už teďkon. Dobrý. Já zůstanu tady a budu doufat, že tady na mě zase nenajede ta kostka. Dobrý, v pohodě, v chillu. Tady lítají nějaký rampouchy. Jo, ono se takhle rozbíjí postupně. A zase tady budou padat rampouchy a tamhle vzadu vidím checkpoint. Hele, ten potřebujeme potom získat, nebo checkpoint. Destination. Dobrý, jdeme to zničit. Všechny ty srdíčka. Hej, mu to ubírá hrozně málo, ale sejměte to poslední srdce, já tady počkám uprostřed, tady mi nic nehrozí. A ne, dobrý, sebral mu tu hodně. Tak a teď se vyhnout těm kostkám. Ne, ale zase rampouchy jenom, to je v pohodě, kámo, ty rampouchy jsou easy, já tady budu prostě stát na místě. Sleduj. Teď to tady zase bude mizet, já zůstanu na místě. Pode mnou to nezmí. Ne. Dobrý. V pohodě. Ale teď můžu stát na místě a nic se mi nestane. Tak a teď zase zničit ty srdce. Tak pojďte, padejte sem, dobrý, jdeme to zničit. Teď ho zabijeme. Teď ho konečně zabijeme, dostaneme ho. Dělej, znič to. Tak výborně, super, dobrá práce, slečno. Výborně. A je mrtvej. Ajajaj, mějte se krásně, pane boss, a my jdeme do če. Já tam budu první. Lol, nechtěl bych. Konečně reálná freedom, you did it. Stage 12. Jak jako stage 12? No, já už jsem to asi dokončil. Jo, tady za těma dveřma je realita. Dostal ses tak daleko, můj příteli, ale dokážeš zvládnout realitu a nebát se jí. Jako to, co jsem zažil teď celou dobu, jak mě tady naháněli ty dementi, to je realita na hlaváku v Praze. Nikomu nevěř, ani mě. Tak kam mám jít teda? Co když tady bude něco co? OK. Co? Zajímavý. Oh, Squidward je tady nakonec, ano. Halo, je tu někdo? Co mi nelíbí vůbec. Dobrý, jdeme. Checkpoint! Jsem se někam dostal. Úžasný, kámo, to je poslední stage pravděpodobně tohle. Nebo já v to doufám aspoň. Protože jestli ne, kámo, tak ale počkáme tady na tu hlavu, až se pohne. Dělej, pohni se, tak.
Super. A jdeme. Nice. Checkpoint. Let's go. Ne! Dobrý, aspoň, že jsem měl checkpoint. Tak, a co teď ale? Jo, takhle po stranách půjdu, jasně. Já už chci pryč, já chci ven, já chci do reality, prosím. Ne! Kamo, teď je to úplně easy. Dobrý, víte co, jdu po pravý straně. Půjdu tudy takhle. Pohled z první osoby to jistí a jdeme. Kamo, ty partikly mě tam hrozně otravují. Dobrý, pohled z první osoby není asi dobrý nápad. Kamo, já chcípnu hned teď. Já prostě běžím a skáču. Já to dal. Takhle easy. Dobrý, jdeme dál. Co je to? Aha, zase mrtvej. Dobrý, pohoda. Dal jsem to. Co je tady? A tady je ten týpek zase. Jako byl úplně v tom prvním. Dobrý, běžím dolů. Kašlu na to. Čau, zdar. Vočícka. Co se tu děje, kámo? Co se to stalo z té hry? To je hrozně divný. Dobrý, v pohodě, pojď, to dám, to zvládnu všechno. Nepotřebuju ani ty výjíždějící trámy, jdeme dál. Docela tripuju tady. Dobrý, že by realita konečně. Checkpoint. Super, to je fakt realita. Zase tady ty hlavy. Jak mě to zabilo? Tak, kam oni jsou rychlí? Dobrý. Dal jsem to. Už teď jsem to dal, už to teď vím. Co je tohle, můžu hrát na piano? Ding. Aha, nemůžu. Okej, doufám, že tady zatím je hned checkpoint, ale měl by být, takže je to vin? Je checkpoint? Je tady checkpoint? Ojojoj, a je tady. Ahoj, moji příteli, dokázal ses dostat na konec stage. Potřebuješ skočit dolů do té díry. A něco mi říká, že to je scam. Ne, nedělej to, je to past. Aha, no kámo, jasně, on mě dostává hloubš a hloubš do toho Matrixu. Věř mě, prosím, je to zlý chlap. Jako vypadá zle, on ho tam hodí, ne? Co to je? Co budeš dělat? Okej. Okay. Ojojoj, co se to děje, kámo? Co se to děje? Je hele díra, je o něj postaráno. Pamatuj, co jsem ti říkal. No ty jsi mi říkal, ať nevěřím ani tobě. Nebo mimo mě asi říkal, ale už se nepamatuju. Já nevím, víte co, já tam skočím, já nevím kam jinam jít, takže já tam skočím a prosím, ať se to nepokazí. You did it? Co? To jako pokračuje? Kde to jsem? Ježiši Kriste, co to je? Takhle vypadá můj klasický sen. Kámo, já jsem si možná teď uvědomil, co když to oby je prostě nekonečný. To oby je nekonečný. To je podle mě jakoby ta message toho, že to prostě budu hrát a nikdy to nedohraju. Kápeš, že já už to tady hraju 53 minut. Tohle tady hraju 53 minut. To bych měl normálně natočený 2,5 videa. Ajajaj, on je tady. Klid, můj příteli. Proces je skoro dokončen. Jo, to je Rodveldion, kámo. Za chvíli najdeš svoji svobodu. Co bude moje svoboda. Ještě se stanu jeden z těch týpků, ne? Co tam nahání? Jo, přesně to se ze mě stane, kámo. To se ze mě stane. Realita na tebe hraje triky. Potřebuji, aby si skočil dovnitř. Je to jediná cesta, jak tohleto šílenství, jak utéct tomuto šílenství. Utíkej o svůj život. A jako kam mám utíkat, jako zpátky, nebo co mám dělat? Kam mám jako běžet? Jo, tady. Jasně. Dobrý, takže já zdrhám. Počkej, můžu tam reálně skočit nebo ne? Ne, nevím. Já uteču. Nebudu to pokoušet, prostě zdrhám, kámo. A jdeme. A konečně zdrháme, konečně. Tam řveš. Co to je? Já doufám, že běžím správně. Že jsem neměl běžet doleva nebo doprava. Oj, neběžím správně. Běž, nebohlíž se. Okej. Okay. Kudy teď? Kde to jsem? Co to je? Co to jako je? Jo, já mám tady po bocích. Jasně. Ne! Se za hlavu. Ne, on tam nebyl checkpoint. Tak, a tady musím opatrně, kámo. Tady musím hodně opatrně, takhle. Musím po bocích. Okej, dobrý. Dávám to úplně v pohodě, čumak tam jsou dole úplně nenažraný. Dobrý, v pohodě. Běžíme. Zvládnu. Utíkej. Někam padám. Kde to jsem? Tady jsou týpci ve vězení, co to je? Help me, sorry borci, já vám úplně nepomůžu. Jako já musím utíct sám. Ale jinak bych vám pomohl velice rád. Dělej, pojď, zdrhej. Jako nic za mnou ale neběží. To je v pohodě. Já si musím vybrat dveře. Doleva půjdu. Aha, tak doprava. Cože já to dal? Nekecej. Dobře, jdem nahoru. A freedom, you did? Co je zas tohle, kámo? Kolik toho tady ještě bude? Já z toho mám nervy. Je slunce. Počkej, to je realita. Hello, já jsem v realitě. You made it, freedom. Ano, užij si svůj život. Ty jsi to dokázal. Ano, já to dokázal, dámy a pánové, já tomu sám nevěřím. Fontánka, tamhle je krásný baráček, tamhle nějaký kuře. Proč je tady obří kuře? Co to je za realitu, kámo, že je tady obří kuře? S čepicí ještě k tomu. Domov, sladký domov. Doufám, že to opravdu je domov, sladký domov. Nebo ne? Jsem doma. Proč je tady díra v zemi? Mám tam jít? Asi ne, veď, já jdu ke kompu. Klasika, jsem v realitě, ale budu hrát hry. No, tak budeme muset skočit do díry, pravděpodobně. Prosím, ať je to opravdu domov sladký. Ne, kámo, ne. Myslel jsem, že to bude tak lehký uniknout, kámo, ale mě už to tak vytáčí. Já už to točím hodinu, kámo, hodinu. Chápeš to? Hodinu tohle, hodinu. Jestli chcete i třetí video z téhle hry, abych to dohrál, tak tady dejte 5000 lajků. A zatím se podívejte na další.